Plány s Yaris Cupem do budoucna jsou asi takové. Chtěli bychom se dostat do čísla asi 10 aut a posléze udělat Toyota GR Cup. Je to náš plán a věřím tomu, že ho docílíme, že to dokážeme. No tak teď kluci kontrolují komplet celý podvozek, jestli není něco povoleného na ramenou a tak. A úniky nějakých kapalin z převodovky nebo z motoru a zatím vypadá všechno ažuru, zatím ani kapka, všechno super. No s autem jsem fantasticky spokojený, protože se udělal ladění minulý týden, nový, tam máme benzín závodní a byl jsem v Sosnoví to vyzkoušet. Je pravda, si na to zvykám dneska, jo, že jsem ještě nikdy neřídil takhle, jak funguje, ale momentálně to auto je v fantastické kondici. Teď už máme spodek auta zkontrolovaný, vrácenou lyžinu, připravíme kola, které přijdou na zítřejší etapu. A ještě odpojíme elektro věci, protože inženýr na dálku nám kontroluje data motorový a převodový. Myslím si, že účastníků i přibíde při Rally Cupu do budoucna a vyvíjí se to velice dobrým směrem a všechno klapne a příští rok si myslím, že pojede minimálně 5-7 aut. Auto nám funguje tak, jak má. Trochu se přehřívá, ale to se přehříváme všichni. V Mráchově je vždycky krásný svezení, organizačně všechno šlapé. RZky jsou nádherný, jako vždy, my jsme tady doma. Takže hodně diváků, hodně našich diváků a fanoušků, tak je to hezký. Opravdu milé překvapení, kam se to auto dostalo, kam jsme ho posunuli. A včerejšek to bylo nádherný ty vložky, dneska to bylo trošku ovlivněné tou rozbitou šotolinou, ale ve skutečnosti pak jsme si trochu taky zvykli a zrychlili jsme, takže celkově fantazie. To jsem říct, auto fungovalo bezvadně, tým připravil dobrý stroj a Segra zase navigovala opět bez chyby. Já jsem taky neudělal chybu, naštěstí, takže hele dobrý, jsme v cíli, spokojení, projeli jsme si to, sbíráme informace, zkoušeli jsme Yokohamy, fungovali taky bezvadně, takže... No tak myslím, že Zlín bude třešnička, která bude neskutečná, protože jestli se povede všechno tak, jak máme naplánovaný, tak to bude bombastické.